Vielen herzlichen Dank. Srdečně děkuji. Ich darf jetzt noch die beiden Damen hier auf dem Podium vorstellen. Dámy na tomto pódiu. Und danke zunächst Ihnen, sehr verehrte Frau Magdalena Havlová. Děkuji Magdaleně Havlové. Für die Übersetzung und Dolmetschung. Za překlad a za tlumočení. Zum einen für die Übersetzung am heutigen Abend. Jednak za překlad, za tlumočení na dnešní večer. Aber auch für die Übersetzung des Buches. Za překlad té knihy. Grüße auch recht herzlich die Lektorin des Buches, Lektorku knihy, Frau Jabolková. Paní Jabolková. Und ich darf jetzt das Wort weitergeben. A teď bych dal slovo dál předal. An die Kulturbeauftragte des Südmeerbundes. Kulturní pověřenkyně Svazu jihomoravských Němců. Frau Dr. Elke Krafka, paní doktor Elze Krafka, die auch an der Herausgabe des Buches beteiligt war, která se rovněž účastnila vydání této knihy. Dobrý večer, dámy a pánové. Ich möchte einige Worte dazu verlieren, also wie kam es zum Projekt und warum dieses Projekt. Několik slov k tomu, jak k tomu projektu došlo a proč se tento projekt realizoval. Es gibt immer wieder runde Jahrestage. Pořád jsou kulatá výročí. Also 50 Jahre, 50, 60, 70, 70 nach irgendeinem Ereignis. Po nějaké události. Und diese Jahrestage sind eigentlich immer wieder Anlass für Erinnerungen. A tato jubilea jsou vždycky příležitostí ke vzpomínkám. Im Moment sind wir im 73. Jahr nach Kriegsende und allem drumherum. V tomto okamžiku jsme v 73. roce po konci války a všeho toho, co se dělo pak. Und vor einigen Jahren stand eben dieser 70. Jahrestag vor der Tür. A před několika lety právě se blížil 70. jubileum. Und wir fragten uns, was wollen wir machen? A my jsme se ptali, co bychom měli udělat. Also 70 Jahre nach der Vertreibung, 70 let po vyhnání. Das heißt auch in anderen Worten, dass die Generation, die das erlebt hat, to znamená, že generace, která to prožila, nicht mehr lange am Leben sein wird, už nebude dlouho naživu. Also haben wir uns überlegt, takže jsme si rozmysleli, diese Generation noch einmal zu Wort kommen zu lassen, že necháme tuto generaci ještě jednou přijít ke slovu. Und deswegen fanden wir diesen Zeitpunkt ganz gut. A proto se nám tento okamžik zdál docela dobrý. Noch einmal die Erlebnisgeneration in den Mittelpunkt zu stellen. Ještě jednou dát do centra naší pozornosti generaci, která to prožila. So entstand also die Idee der Vertreibungsberichte. A tak vznikl ten nápad těchto zpráv, těchto vzpomínek na vyhnání. Und es entstanden vier Bücher in deutscher Sprache. A vznikly čtyři knihy v německém jazyce. Und zwar vier Bücher für jeden Kreis eines. A sice pro každý okruh jedna kniha. Ich sag's jetzt noch mal řeknu německy. Für den Kreis Neubistritz. Nová Bystřice. Slabins. Zlabonice. Nikolsburg. Mikulov. Und Znojmo. A Znojmo. Und diese Bücher, alle Bücher folgen dem gleichen System. Mají ten samý systém, stejný systém. Sie umfassen Erzählungen. Zahrnují vzpomínky. Von Zeitzeugen. Vyprávění pamětníků. Also von denjenigen, die alles erlebt haben. To znamená těch, kdo to všechno prožili. Diese Erzählungen sind nach den Ortschaften sortiert. Tato vyprávění jsou zařazena podle míst. Und neben diesen Berichten zu den einzelnen Ortschaften. A vedle těchto vyprávění o těch jednotlivých místech gibt es eine Fülle von historischen Fotografien. Máme spoustu historických fotografií. Also jede Stadt und jedes Dorf wird in diesen Büchern erwähnt. Každé město a každá ves je v těchto knihách zmíněna. Und damit stellt es eigentlich auch für die historische Forschung also einen wichtigen A tím je to vlastně důležitá základna a pramen pro historické zkoumání.
Und es ist eigentlich egal, ob es jetzt die deutsche Forschung, die österreichische Forschung, die tschechische Forschung, vlastně jedno za to budou europäische Forschung, rakouští, němečtí, čeští a nebo evropští badatelé. Nachher werde ich noch was dazu sagen. Jetzt habe ich nur die deutschsprachigen Editionen erwähnt. Tomu ještě něco řeknu. Teď jsem pouze zmiňovala německojazyčné edice. Aber jetzt möchte ich das Wort an die Zeitzeugen übergeben. Bych předala slovo pamětníkům. Takže předávám panu Longínovi. Ich bin Zeitzeuge, aber ich bin hier kein. Jsem pamětníkem, ale ne zdejší. To musím jako poctivě říct. Was da drin steht, ist das eine. Was ein Zeitzeuge lebt, co pamětník žije, was er in diesen letzten 73 Jahren gelebt hat, co v těchto posledních 73 letech prožil, das ist der Zeitzeuge. To je vlastně ten pamětník, to pamětnictví. Vielleicht überfordere ich Sie. Možná vás přetěžuji, mám přílišné nároky. Mit dieser etwas philosophischen Art mich auszudrücken. S tímto filozofickým způsobem vyjadřování. Aber ich habe die Veranstalter gewarnt. Ale já jsem pořadatel varoval. Ich habe es nicht vor. Já nemám úmysl. Weil ich meine Erzählungen niemand zumuten kann. Protože já svá nemůžu od nikoho žádat, aby poslouchal moje vyprávění. So, das ist das eine. To je jedna věc. Was meine ich mit den 70 Jahren? Co myslím těmi 70 lety? So wie sich die Zeitzeugen in den 70 Jahren nach der Vertreibung. Tak jak ti pamětníci v těch 70 letech po vyhnání verhalten haben. Jak se chovali? Konstruktivně. Fast in den Familien selbstverachtend, damit alle leben können. Téměř v rodinách pohrdali sami sebou, aby všichni mohli přežít. Immer das Ganze im Blick. A vždycky hledit se na celek. Nicht den Blick zurück im Zorn. Aby neobraceli pohled zpět v hněvu. Sondern vorwärts. Ale. Damit alle leben. Aby všichni žili. Das ist mein Zeugnis. To je moje svědectví. Děkuji. Dann darf ich Sie, sehr verehrter Herr Vlasák, bitten. Požádám vás, vážený pane Vlasáku. Aus Ihrer Sicht. Abyste ze svého hlediska. Hier leben. Jak uns to dnes, zu berichten. Co bys, abyste nám vyprávěl? Ich kann Ihnen nur das sagen. Das wird nur Znajmer sind. Vom Anfang an Znajmer. Und ich im 45 war ich 10-jähriger Bub. Und ich kann Ihnen sagen, es war sehr oft trist, sehr traurig. Es kamen die Deutschen auf den oberen Platz. Wir sind mit meiner Mutter zum oberen Platz gegangen. Und dort gab es Partisanen. In SS-Uniformen, nur der Totenkopf war abgenommen und da war eine Trikolore. Aber die Peitschen, das war original SS. Das war, für einen 10-jährigen Bub war es nicht einfach. Ich kam nach Hause, ich mach die Tür auf. Und hinter mir rannte eine Frau raus.
Tam byl požralý partizán s pistolou. Dort war ein besoffener Partisan mit Flinte. Ženská pustil ven. Und ich hab die Frau rausgelassen. Víte, já jsem stál u dveří. Wissen Sie, ich stand an der Tür. Pistolou. Und der mit der Flinte. Und hinter ihm stand Mama. Und hinter ihm stand meine Mutter. Naštěstí byl tak požralý. Zum Glück war er so betrunken, dass es nicht zum Schlimmsten kam. Bitte Sie, die Erinnerungen, das kann man schwer erzählen, das muss man erleben. Ich kann Ihnen sagen, meine Mutter ist in Brünn geboren. Ihre Mutter mit Schwester und mit Kindern hat den Brünner Todesmarsch durchgemacht, nach Börlitz. Sestra od mý babičky zemřela v Tanholci v kostele. Die Schwester von meiner Begrußmutter ist dort verstorben. No a to máte rodina. Und das ist eine Familie. Táta je z 10 dětí. Der Vater war aus 10 Kindern. Jeden z nich. Der eine, einer von ihnen war. V Gdaňsku na nucený práci. War in Danzig zur Zwangsarbeit. Druhý, jako činný sociální demokrat. Der andere als aktiver Sozialdemokrat war eingesperrt. A to víte, jak to bylo. Und wissen Sie, wie das war? Dvojmáci. Wir sind aus Nein. Immer. Wir können im tschechischen Deutsch. Und das ist in allen Grenzgebieten so. Nevím, co bych vám ich weiß nicht, was ich Ihnen sagen soll dazu. Das genügt. Tak, já nevím, zeptejte se mě. Já nevím, jak vás jen zjímá. Děkuji. Vorhin habe ich etwas über die deutsche Ausgabe gesprochen. Předtím jsem hovořil o německém vydání těch knih. Also wir haben 4 Bücher. Máme 4 knihy. Kreise in deutscher Sprache herausgegeben. V německém jazyce vydali. Dann haben wir uns aber überlegt. Pak jsme přemýšleli. Zusammenleben war ja Zusammenleben von deutschsprachigen und Tschechen. Soužití bylo ale soužití německy mluvících a česky mluvících lidí. Warum machen wir nur eine deutschsprachige Ausgabe? Proč děláme pouze vydání v německém jazyce? Und wir haben uns überlegt, a my jsme si auch eine tschechischsprachige Edition herausgegeben. Pak rozhodli i pro českou edici. Von den 4 Preisen des Kirchbüchern 4 okrsků a 4 knih ist nun mit dem Znajmobuch das dritte erschienen. Se znojemskou knihou. Českém, inoči, ještě jedna chybí, to je třetí, Slavonice chybí v českém jazyce. A tady bych velice rád poděkovala Česko-německému fondu budoucnosti, protože Česko-německý fond budoucnosti rozhodujícím způsobem financoval toto vydání. Genau der deutsch-tschechische Zukunftsfonds. A právě tak Česko-německý fond budoucnosti fördert Projekte, die Gemeinsamkeit betonen. Podporuje projekty, které akcentují společenství a společné konání. In diesem Zusammenhang möchte ich einmal den Dank dorthin aussprechen. V této souvislosti bych jim ráda poděkovala. Aber ich möchte auch noch mal betonen, wie wichtig historische Forschung ist. Ale taky bych zdůraznila, jak důležitý je historický výzkum. Denn der Blick zurück lässt einem die Gegenwart besser oder analytischer betrachten. Protože pohled zpět nám umožňuje, abychom lépe a analytičtěji pozorovali a vnímali naši současnost. Aber ein Blick zurück ist wertlos. Ale o pohled zpět je bezcenný, wenn es keinen Blick nach vorne gibt. Když nemáme žádný pohled vpřed. Und in diesem Sinne gebe ich wieder zurück. A v tomto smyslu zase předávám slovo Wolfgangu Dabergerovi. Vielen herzlichen Dank. Srdečně děkuji. Bevor wir jetzt zum
zur Begegnung und zum Austausch než kommen, se budeme, darf ich das Wort noch an Herrn Dr. Katzettl weitergeben. Ich möchte dál předal slovo panu Dr. Katzettlovi. Tak já jenom zmíním důležitou praktickou informaci. Eine wichtige praktische Information. Kniha, kterou tady dneska jsme představili, das wir heute hier vorgestellt haben, je nyní k dostání přímo v předsálí za zvláštní cenu, für einen besonderen Preis, 250 Kronen. Od zítřka morgen bude kniha k dostání wird es in der Buchhandlung Comenius zu bekommen. Ano, v knihkupectví Comenius u paní Trčkové, kterou tady vítám a srdečně jim děkuji. Die ich hier herzlich begrüße und danke ihr herzlich. A tam jsme se mohli tady na ceně 300 korun za kus. Und dort haben wir den Preis 300 Kronen vereinbart. Tak to je tedy ke knize, že je k dostání. A pak ještě na závěr určitě se sluší říct jednu důležitou věc, na kterou jsem byl dotazován některými novináři i občany Znojma. Noch eine wichtige Sache, nach der ich von einigen Journalisten und auch Znojma Bürgern gefragt wurde. Tato kniha jsou, jak jste všichni už vyrozuměli, svědectví pamětníků. Dieses Buch sind, wie Sie alle schon gehört haben, das sind Zeugzeitzeugenberichte. To žádný historik nemůže zpochybnit. Das kann kein Historiker in Zweifel ziehen. Protože jsou to osobní svědectví. Da es persönliche Zeugnisse sind. V roce 2006. Im Jahre 2006. Vyšla už zde ve Znojmě obdobná kniha. Kam ein ähnliches Buch heraus. Ale z opačného pohledu. Aber aus einer umgekehrten Sicht, aus der anderen Sicht. Vydali kruh vyhnaných občanů. Sie wurde vom Kreis der vertriebenen Bürger herausgegeben. V roce 1938. Aber die im Jahre 1938 vertrieben wurden. Tedy českých občanů. Also das waren tschechische Bürger. Kteří v roce 38 byli vyhnáni z jihomoravského pohraničí. Aus dem südmörischen Grenzland vertrieben wurden. Takže každý čtenář, který si chce udělat objektivní obrázek, jeder Leser, der ein objektives Bild sich machen will, určitě bude moci sáhnout i po této publikaci, wird auch nach dieser Publikation greifen können, která je k dostání tedy minimálně k zapůjčení v knihovně, in Bibliothek zu, in der Bibliothek zu bekommen ist leihweise. A pak pochopitelně může srovnávat a udělat si vlastní obrázek. Kann man natürlich kann man vergleichen und sie ein eigenes Bild machen. Jo, takže to na to doplnění, protože und das ist zur Ergänzung, aby z toho nevyznělo, že něco, co se často děje v této republice, že jsme neobjektivní. Ne, historik musí všechny prameny brát, pokud možno klást na stejnou hromádku. Wir wollen nicht unobjektiv sein, denn ein Historiker muss alle Quellen sozusagen nebeneinander und zueinander setzen. Jo, takže tolik, děkuji. So viel und ich danke Ihnen. Vielen herzlichen Dank. Srdečný dík. Wir möchten uns ganz herzlich bedanken. Rádi bychom poděkovali. Bevor wir jetzt zur Begegnung und zum gegenseitigen Austausch kommen, bude naše setkání. Ich möchte Ihnen allen recht herzlich danken für Ihr Interesse, tak, für Ihr Kommen heute Abend. Tak bych vám poděkoval za to, že jste přišli. Dass der Saal so voll ist, a že zeigt, sále tak plný to ukazuje, dass das Interesse groß ist und auch veliký, sich die Mühe gelohnt hat, dieses Projekt in Angriff zu nehmen und bis zum heutigen Zeitpunkt hier so zu verwirklichen. Vyplatila ta námaha tento projekt započít a uskutečnit. Ich möchte mich recht herzlich bedanken bei den Damen und Herren hier auf dem Podium. Dámám a pánům tady na pódiu. An Dr. Katzettl, panu Katzettlovi, und Lasak, panu Lasakovi, in erster Linie. Hier für die große Hilfe aus Znojma. Děkuji za velkou pomoc ze Znojma. Herzlich
der Übersetzerin, Frau Havlova, für ihre Arbeit das ganze Jahr über und vor allem auch für den heutigen Abend noch einmal recht herzlichen Dank. Und ein herzliches Dankeschön auch der Kulturbeauftragten des Südmeerbundes, Dr. Elke Krafka, für ihre Arbeit. A ještě musím poděkovat panu Wolfgangu Daberkovi za... Ich muss noch mich beim Herrn Wolfgang Daberger bedanken. Protože ta spolupráce, která byla nastartovaná před dvěma roky asi, die begonnen wurde vor zwei Jahren, už přináší i plody právě na poli historickém. Bringt Früchte auf dem historischen Feld. Letos na jaře jsem byl pozván do Geislingenu an der Steige. Wurde ich nach Geislingen an der Steige eingeladen. Možná to mnoho znojmáků dnešních neví, ale, tam, ale oni tam mají obrovský archiv věcí, které si sebou stihli vzít, když byli právě vyhnáni ze svého domova. Tedy mnoho vzácných archiválí a především fotografií. Takže já jsem třeba teď mohl využít toho, že při svém projektu k první světové válce jsem mohl prostudovat detailně i jejich archiv znojemského vojenského pluku 99, kde jsou žili jak čeští, tak němečtí jihomoraváci. Auch ihr Archiv des Znojmer Regiments 99, wo sowohl deutsche als auch tschechische Soldaten waren. Tyto archivály už nikdy nejsou nalezeny, protože v českém vojenském archivu byly skartovány. Da sie im tschechischen Militärarchiv skartiert worden sind. Takže je to obrovská, jsou to takové objevy, malé objevy. Sice nejsem archeolog, ale i historik má ty objevy, takže za to jsem strašně moc vděčný a přinese to určitě plody pro publikaci, která vyjde příští rok. Und es bringt Früchte für eine Publikation, die im nächsten Jahr erscheinen wird. Also vielen Dank, Holger. Ja, vielen herzlichen Dank. Wir möchten Sie jetzt alle einladen zu Begegnungen, Gesprächen, interessanten Gesprächen und zum Austausch untereinander. Bei Brot und Wein, bitte bleiben Sie noch hier, dass wir noch miteinander ins Gespräch kommen können. Ja, und bevor wir auseinandergehen, hören wir dann noch einmal die letzte Musiknummer dann. Vielen Dank nochmal für Ihr Kommen. Tak si poslechneme ještě poslední hudbu. Und dann auf gute Gespräche und Begegnungen. A pak krásné rozhovory, krásné setkání. Dámy a pánové, na závěr vám zahraju část Mozartovy klavírní sonáty A-dur číslo 11. Einen Teil von Mozarts Klaviersonate A-dur Nummer 11. Jmenuje se Alla Turca. Das Alla Marsch Alla Turca. Here I am. This is my Thank you.
Thank you.